Ale nebanujte tu fucking Kayle, prosím. Ale jestli zase banou, tak asi půjdu mít nějaký jiný champa už, protože se strašně zdržujeme tady. Kdo by banoval Kayle, že ji zabanovali vždycky skoro dneska. Kamaráde. Jsem rád, že jsi mě do toho forsl. Thanks for forcing. Jo, je to dobrý. Vždycky tohle ocením, kámo. Když musím na už tady za Kayle fightit proti Štrudlovi na mý range, no. Nádhera, co bych dodal. A zase semka někdo jde. Paráda. Jo, dva tady jsou rovno. Hrám manu na účku, lol. Jsem měl třeba 10 many na účku ještě. Někdo bude, ne? Mám účko, no, ale... Hej, prostě to musel ale vzít, že? A veme killa, no. Já to miluju. Jdu si tam proto, no. Hej, potřebujeme actually AP damage, sorry. Já jdu AP kill. A jsem mít peneboty, ne? Když jsem AP killa. To prd... Tady je. Okay. OK. No, do prdela. Pomoc. Tyjo, děkuju. Nevadí. Jestli funguje AD Kayle, no, funguje, když proti tebe není mnoho tanků, no. Já nevím, actually. Ale už jsem začal stavět AP, takže to je jedno. Jak se dá poznat, kde je enemy jungler bez vize? To se zeptej Michael Everidge, ten to ví naprosto přesně, že jo. Tak vždycky máš nějakou informaci, kterou vyčteš z mapy, že jo. Podle které se dá poznat, kde zrovna jungler je. Když jenom koukat do minimapy, co se kde děje. Musíš, ty vole, sledovat mapu, no. Na minimapě se toho děje tolik, když se sdílil, kamaráde. No, vyflusni ho. Hezky, no. Proč to tak dlouho držel v té držce, já nechápu. Říkám, jsou prostě věci, podle kterých se dá vysledovat, kde je enemy jungler. Podle toho, jaký zrovna zabil kempy, když máš tu možnost se mu kouknout do jungle, nebo jestli zrovna nezabil někde draka, heralda, jestli někde zrovna nevzal kraba, to všechno dá vyčíst jako podle toho, kde se pohybuješ, no. Říkám, Michael Everidge o tom ví strašně hodně, ale stejně je furt bronzu, no, takže... OK. Hezky, vole, mi to nechal ještě na jeden čas. Teďka ideální moment. Okay. Oh shit, sorry. Oh shit, I'm sorry. Vlastně nedohantím, co? Ok, on ji zabil, vlazí mi. Musím jí nevšel, že tady je na mi. Lol. Oh shit, nevadí. Asi jste taky dobrý, jo? Ale prostě furt. Ježíš, co dělám? Já jsem jaksi zmatený, ty vole. Jsem tak řekneš. S tím pupkem uplavání by měl být ponorka. No. Hlavně by si měl uvědomit, že problém je ten pupek. A ne ten oblek. Ty vole, já budu bohatý po téhle hře, ne? Nebudu. Nebudu bohatýr. Mám talent na vyžírání killů, vole. Aspoň tuhle hru teda. A nevím, ta AP na mě působí líp, no. Či jakoby scaluje ti Bčko z AP. No ne, nescaluje teda podle HPček, aha. A Rko scaluje teda podle AP aspoň, ne? Všechno ostatní taky. Že některý lidi hrajou dlouho, třeba mají toho zaplý, vole, videa, filmy a já nevím, streamy, že jo, což jakoby chápu, že prostě když někdo hraje, tak sám, vole, tak si k tomu se něco pustit, tak ho chápu, ale zase na druhou stranu, když se chceš zlepšovat, tak bys neměl nic jiného si pouštět k tomu. No. Takže bys si tady měl caba a hrát bez streamu, asi. A pokud jsi tryhardní solo queue, tak tě nesmí moc se sír, nebo nic by tě nemělo rozpilovat, si myslím. No. A jako na YouTube máš docela dost guide na to, jak co dělat v té hře. Jsi problém vyhrávat linku,
na to bude jaký nějaká guide 100%. Z těch tam je milion, vlastně nevím, tu máš tolik guide. Určitě je teda asi lepší pohledat třeba vyloženě na toho čempa, který ho hraješ guideu, nebo víš co, prostě. A já jsem si někdy podíval na něco, jo, na nějakou guide. Neříkám, že ne. Jenom abych se jako ujistil, že něco jako nedělám špatně, nebo. Budu tomu rozumět, když má úroveň angličtiny cca B1. Nevím, co je B1, kámo. Jako bronz 1. Zapni titulky u toho videa. Ještě neukončujeme, já potřebuji killy. Potřebuji peníze. Na nájem. Na hypotéku. Piča, vole. Pičo, vole. Kde penta? Pojde mi pentu. Ty zmrde. Ty zmrde, mám ještě čas, ne, na tu pentu docela. Žák Vladis. Teď čurák, ne? Tak, chtěl jsem snare, je to v piči, no. Ještě hrajem, ale ještě hrajem. Guide na Yumi? Taky bude určitě guide na Yumi, vole. No a jako taky si musíš přiznat, že hodně věcí děláš špatně, no. Taky pravda. Jsou lidi, kteří prostě si nepřiznají chyby, vole, že jo. Musíš si prostě říct, tohle jsem posral teďka. A přemýšlet nad tím, jak jsi to měl udělat jinak. Vždycky, když třeba sípneš nebo něco posereš, protože něco se ti nepovede prostě, tak přemýšlej nad tím, co jsi měl udělat jinak. Příště to uděláš jinak třeba, no už. To je zdravá mentalita, kamaráde. Ty vole, budu bohatý, jak jsi měl, ne? Jdeme! Ale do psích na už nic, kurva. No to je damage, kámo. Neskutečný. OK. To se cítil blbě být bez Saba. Výborně. To většina lidí nemá tenhle ten stud, že se cítí blbě bez Saba, že? To se budem jako to, že jsem měl Yumi, mi docela pomohlo, no. A Kench mi taky docela pomáhlo. OK, měl jsem 22. Počkej, kalkulačku vytáhnu, jo. 22 krát 50 plus 7 asistů je 120 korun, to mám 1220, minus 4 smrti je minus 2 kila, takže tisícovka, 1020 korun. Otázkou je, jestli tady furt ještě je, no, týpeček, jestli ne, tak nic. Aspoň YouTube content třeba. Pán Josef šel právě na toaletu, keď sa strom zvalil rovno před nosom. Já jsem se dosral. 15. Děkuju, kámo. 15. To se jako to je o 5 kilo víc než mělo být. Děkuju moc. Děkuju. Já jsem si říkal, kámo, že jsem tě moc jako neoškubal tady to celou hrou. Protože jako co si budem, měl jsem u sebe Yumi. Kench mi docela nechával killy, takže jako už jsem měl takový blbý pocit u toho 15. killu, že už tě jako trochu oškubávám, víš co. Díky moc.